Ani nevíte, jak jsme šťastní, že je tady s vámi Lelek Orchestra, dámy a pánové, Lelek Orchestra. To je příběh. Řekli jsme si, že uděláme jeden koncert, pak jsme udělali, to bylo před rokem, pak jsme udělali druhý a teď je třetí, to je náš třetí koncert s Lelek Orchestra. Lelek Orchestra je letuškovsko-lesnický orchestr, což u vás je letuškovsko-polovnický orchestr. Takže u vás by se to bylo asi jmenovalo Polek Orchestra, polovnicko-letuškovský orchestr. Dovolte mi, abych vám je představil, dámy a pánové. Toto je lesnická sekce, polovnická sekce. Ale mezi námi to ještě nic není. Že toto je letuškovská sekce. A kapelník pan Tomáš Kirchner. Že vlastně nevím,